assist you. Příští zastávka Severní předměstí. Severní předměstí. Příští zastávka Pivovarská. Pivovarská. Příští zastávka Hlavní nádraží. Hlavní nádraží.
po viaduktu. Viaduktu. Příští zastávka Karlovo náměstí. Karlovo náměstí. Příští zastávka obchodní. Obchodní. Studentská. Studentská. Příští zastávka Palmová. Nová. Příští zastávka z Uherského.
Uherského. Zastávka. Konečná zastávka, prosím na vystupce. Příští zastávka, Evropská.